Předám jim tímto slovo, aby vás také přivítal v tento slavnostní den. Krásné dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítám vás za město Litvínov na svatomichalských slavnostech, tradičních svatomichalských slavnostech, které pro vás město připravuje. Počasí nám vyšlo, je vidět, že se zapojil do věci i pan farář z Litvínova a paní Vohanková. Takže vítáme vás a přejeme krásné odpoledne, krásné prožitky, hezký den vám všem. A nyní pan farář ještě, proč vlastně svatomichalské slavnosti a proč jsme se sešli? Tak děkuji. Tak svatomichalské slavnosti, jasné, od svatého Michaela, je to patron našeho kostela, který dnes můžete navštívit od 2 do 5 a tam můžete uvidět obraz v hlavním oltáři, který je zasvěcen svatému Michaelovi. Velitel nebeských vojsk, taky nebeský policista, který